já si chci povídat s tebou a ne s tvojí kamerou. Tak to ti dám na stojan. Dám mu na stojan. Někam jí dej pryč prostě, abych na ní nekoukala. Dáte se takhle všech. Ne, ty jsi spisovat děka. No, příběh tohohle filmu je dost banální samozřejmě. Je nosný, jako všechny životy jsou nosný. Ale banální, jako jsou všechny životy banální. Můj život mě předčil xkrát, já jsem si nikdy myslela, že budu velvyslankyně a válečnou velvyslankyně a poslankyně a předsedkyně politické strany. Já už jsem si zkusila úplně jako fakt úplně všechno. Jo. Nejde o můj život. Že nejde o ten příběh. Možná jde, ale z mýho pohledu, tak jak já jsem nastavená, bude důležitý něco si uvědomit. Směrovalo každého někam, jinam trošku. Mě to hodně pomohlo stát se dospělá, si bych řekla. Myslím, že jsem tam byla v tom stávkovém výboru jedna z nejmladších a určitě jedna z názorově nejméně vyzrálých. Že mi to tenkrát nějak pomohlo najít nějaký směr, kterému věřím nebo o kterém si myslím, že je správný. Že prostě tenkrát, když během revoluce, když jsem jednou po několika dnech opět zastavila doma, tak maminka říkala s velkým strachem, jako, no co, když to nevyjde, tak tě vyhodí z té školy. Já jsem říkala, když to nevyjde, tak už tam ani studovat nechci.